Hezký den, zdravíme vás z knihovny Třinec a přejeme vám krásný den pro rodinu. Vybrali jsme pro vás 3 knížky, které bychom vám rádi přečetli. A číst vám bude knihovnice Klárka, Hanka a Simča, to jsem já. Užijte si to a dejte nám vědět, jak se vám to líbilo. Erik Karl, velmi tichý cvrček. Vítej, zacvrlikal velký cvrček a zamával svými křídly. Malý cvrček chtěl odpovědět, proto zamával svými křídly. Ale nic se nestalo. Nevydal ani hlásek. Dobré ráno, zahvizdala kobylka, která vířila vzduchem. Malý cvrček chtěl odpovědět, proto zamával svými křídly, ale nic se nestalo. Nevydal ani hlásek. Ahoj, zašeptala kudlanka nábožná, která třela své obrovské přední nohy o sebe. Malý cvrček chtěl odpovědět a proto zamával svými křídly. Ale nic se nestalo. Nevydal ani hlásek. Dobrý den, zachroupal červ, který se snažil dostat ven z jablka. Malý cvrček chtěl odpovědět. Zamával svými křídly, ale nic se nestalo. Nevydal ani hlásek. Čau, zabublala pěnodějka, která se plazí v moři pěny. Malý cvrček chtěl odpovědět, proto zamával svými křídly, ale nic se nestalo. Nevydal ze sebe ani hlásek. Hezké odpoledne, zapíštěla cikáda, která se držela větve stromu. Malý cvrček chtěl odpovědět, zamával svými křídly, ale nic se nestalo. Nevydal ani hlásek. Bzzz, jak se vede, zabzučil čmelák, který létal z květiny na květinu. Malý cvrček chtěl odpovědět. Zamával svými křídly, ale nic se nestalo. Nevydal ani hlásek. Dobrý večer, zasvištěla Váška, která létala nad vodou. Malý cvrček chtěl odpovědět, zamával svými křídly, ale nic se nestalo. Nevydal ani hlásek. Dobrou noc, zabzučeli komáři, kteří tančili mezi hvězdami. Malý cvrček chtěl odpovědět, proto zamával křídly, ale nic se nestalo. Nevydal ani hlásek. Noční můra plula tiše nocí a cvrček si užíval ten klid. Jakmile můra zmizela tiše v dálce, cvrček uviděl jiného cvrčka a byla to ona,
Také byla velmi tichý cvrček. Pokusil se zamávat svými křídly ještě jednou a tentokrát vydal ze sebe ten nejkrásnější cvrkot, jaký kdy slyšela. Dneska si přečteme pohádku od Emmy Chichester Clark Eliška a měsíčňánek. Svítil měsíc a nebe potemnělo. Měsíčňánková maminka rozsvítila a měsíčňánek se díval dalekohledem. Co je to? Zeptal se. To je planeta Země, odpověděla mu maminka. Tady je všechno bílé, bílé a zase bílé. Já chci barvy, křičel měsíčňánek. Nebuď tak divoký, řekla maminka. V noci se měsíčňánek potichu vykradl ze svého bílého pokojíčku a skočil do rakety. Letěl přímo k planetě Zemi. Měsíčňánek se rozhlédl. To je divné, kde jsou barvy, křičel. Byla tma. Ozývalo se jenom šustění a praskání. Já se nebojím, zahulákal. Jsem divoký kluk z měsíce. Pššt. Kdo je to? Zašeptal měsíčňánek. To jsem já, Eliška, řekla holčička. Proč je taková tma? Zeptal se měsíčňánek. Kde jsou barvy? Pššt, řekla Eliška. Všichni spí, barvy budou, ale musíme počkat do rána. A tak měsíčňánek s holčičkou čekali na ráno. Vyšlo žluté slunce a měsíčňánek se na něj udiveně podíval. Vydechl. Tohle chci. Počkej chvilku, řekla Eliška. Můžeme to namalovat. Namočila štětec do žluté barvy a namalovala zářivě žluté sluníčko. Líbí se ti to? Zeptala se Eliška. Je to nádhera, řekl měsíčňánek. Vyšlo žluté slunce. Obloha zmodrala a měsíčňánek se podíval nahoru. To se mi líbí, řekl. Můžu to taky mít? Určitě, řekla Eliška. Namočila štětec do modré barvy a namalovala modré nebe. Tak co myslíš? Nádhera, řekl měsíčňánek. Vyšlo žluté slunce, obloha zmodrala a měsíčňánek se rozhlédl. Fíha, řekl, potřebuju taky tyhle. Dám je sem, řekla Eliška. Namočila štětec do červené barvy a namalovala několik krásných červených květin. V pořádku, zeptala se. Opravdu skvělé, řekl měsíčňánek. Vyšlo žluté slunce, obloha zmodrala a měsíčňánek se rozhlédl. Rád bych měl i tohle, řekl. Dáme to sem, řekla Eliška. Namočila štětec do zelené barvy a namalovala zelený strom. Tak, řekla, líbí se ti to? Je to nádhera, řekl měsíčňánek. Vyšlo žluté slunce a obloha zmodrala a měsíčňánek se rozhlédl.
Koukni se na tyhle, křičel. Umíš je taky namalovat? Zkusím to, řekla Eliška. Namočila štětec do fialové barvy a namalovala 5 třepetajících se motýlků. Líbí se ti? Zeptala se Eliška. Jsou nádherní, řekl měsíčňánek. Vyšlo žluté slunce, obloha zmodrela a náhle zafoukal vítr. Eliška se otřásla zimou. Došla si pro župan. Rád bych měl na obrázku tebe, řekl měsíčňánek. Eliška se usmála, namočila štětec do oranžové barvy a vedle zeleného stromu namalovala holčičku. Je to v pořádku, líbím se ti, zeptala se holčička. Jsi nádherná, řekl měsíčňánek. Eliško, zavolala maminka holčičku, pojď na snídani. Musím jít, řekla holčička, ale mám pro tebe dárek. A dala měsíčňánkovi svoje vodovky. Nashledanou, řekla, vrať se brzy. Vrátím se, řekl měsíčňánek, nashledanou. V noci vyšel měsíc, obloha potemněla a Eliščina maminka rozsvítila. Eliška se dívala na oblohu. Dnes jsem potkala divokého měsíčního kluka, zašeptala. To by mě zajímalo, co teď dělá. Ve světlém, bílém pokojíčku se měsíčňánek s maminkou dívali na obrázek. Je to moc krásné, řekla maminka. Můžeme si udělat další, řekl měsíčňánek. Ukázal mamince vodovky. Pustíme se do toho, řekla maminka. Pokryjeme obrázky všechny zdi. Maminka a měsíčňánek malovali obrázky celou noc. Vidíš, řekl měsíčňánek, všechny ty barvy jsou na planetě Zemi. To je neuvěřitelné, řekla maminka. O tom jsem neměla ani tušení. Můžeš jet příště se mnou, řekl měsíčňánek. To bych byla moc ráda, zaradovala se maminka. Robinson Petr Sýs. Já a moji kamarádi máme rádi dobrodružství. Hrajeme si na piráty a jsme po strach moří. Když se dozvíme o školním maškarním plese, je jasné, za koho půjdeme. Moje maminka to ale vidí jinak. Petříku, když chceš oslavovat dobrodružství, proč nejdeš jako Robinson Crusoe? Chci být pirát, jako moji kamarádi. Vždyť Robinson Crusoe je hrdinou tvé oblíbené knížky, povídá maminka. Byl přece statečnější než všichni piráti dohromady. Tak dobře, souhlasím nakonec. Maminka ví, co a jak. A já jen koukám, jak jí jde práce od ruky. Když je všechno hotovo, řeknu. No teda, skutečně vypadám jako Robinson Crusoe. Z
cestou na maškarní jsem hrozně napnutý. Co asi řeknou mý kamarádi? Nemůžu se dočkat, až mě všichni uvidí. Jenže, když mě zahlédnou, začnou se smát a dělat si ze mě legraci. Polije mě horko. Najednou se necítím silný ani statečný. Chci být co nejdál. Maminka mě odvede domů a uloží do postele. Točí se mi hlava. Mám horečku a převracím se. Propadám se, jsem ztracený. Pluju hodiny, dny a snad i celé týdny, až jsem vyvržen na ostrově. Všechno se zdá neskutečné. Jsem tu úplně sám. Jak tady budu vůbec žít? Důležitá je voda a něco k snědku. Postavím si příbytek jako ochranu proti špatnému počasí. Přijdu na to, jak si udělat oblečení, které se sem hodí. Zvířátka jsou tady důvěrná, skamarádíme se. A tak mám při práci společnost. Pozvu všechny na oslavu sklizně. Cítím se silnější a statečnější. Ostrov je teď mým domovem. Pořád ale vyhlížím piráty. Jsou tady. Potichoučku se vytratím mezi stromy a schovám se. Přistáli, aby loupili a ničili. Ublíží mi. Ale ne. Mí kamarádi přišli za mnou a chtějí se dozvědět víc o Robinsonovi. Moc rád je zase vidím. Všichni společně můžeme vyrazit za dalším dobrodružstvím. Jak se vám knížky líbily? Která z nich je váš favorit? Klidně si můžete přijít k nám do knihovny, máme už konečně otevřeno, a některou z nich si půjčit. Jsme tady pro vás každý den, kromě středy a neděle.